Takže ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude takový kratší video a jenom bych chtěla, abyste mi dolů do komentářů psali vlastně otázky na Ask a jestli ten Ask vůbec chcete. Mně je jedno, jestli napíšete, že nechcete Ask. Ty videa sledujete vy a taky jako já, ale hlavně vy a ty videa jsou hlavně pro vás, takže si píšte, jestli chcete Ask nebo nechcete a hlavně tam napište otázky, abych měla na co odpovídat. Prosím, tam napište nějaký komentáře, budu hrozně za ně ráda. Prostě hrozně moc. A asi vidíte, že Speedinkovi je líp. Nevím, jestli jsem to video vydala, že mu je líp, ale prostě mu je líp. A prostě jsem hrozně ráda, že mu je líp. A je mu líp, no, takže mi prosím napište ty komenty, no, ty otázky na Ask, abych ho mohla prostě natočit, no. A jestli chcete těch Asků víc, tak mi tam napište víc otázek. Jo, takže to by bylo celý video, doufám, že se vám video líbilo, bylo takový krátký a nezapomeňte napsat koment. Tak ahoj!